Mamko? Teď se ukážu, chceš? No, jen, že si mě třeba 2 noci mohla koupit tam konečně. A stojí jen 40 000. No, oni tam jsou. Tam je hodně těch lidí, jak je krásný. Koupila bys mi ho k Vánocu? Mamko, jo. Tady přestane. Jdi se učit okamžitě. Dej se. Kají! Jo. Já myslím, že to stačí říct jednou, ne? Víš co? Ne, nevím. To byla sranda téhle soutěže. Mě úplně jedno, jestli to byla sranda nebo ne. Když ti řeknu ne a když se učí, tak myslím, že ne. Moje mamka je víc většinou opravdu přísná, ale i taky miluju a neměnila bych a nechtěla bych ji ztratit. Takže ten prank s tím poníkem jsem jí pak vysvětlila a pochopila to. Takže ahoj.